Hlavní město je českým lídrem ve smart neboli chytrých řešeních. I to zaznělo na konferenci Smart Region Praha a Střední Čechy. Na ní se sešla primátorka s odborníky a podnikateli. Během posledních měsíců se v hlavním městě podařilo rozjet dva velké projekty. My jsme pokročili hodně, my jsme spustili Golemio, což je datová platforma virtualizace Prahy, a pak jsme nedávno spustili Most, což je multikanálový odbavovací systém ve spolupráci se Středočeským krajem. Právě multikanálový dopravní systém spojuje 25 dopravců a brzy ho bude používat až 3 miliony obyvatel Prahy a středních Čech. Lítačku díky chytrým technologiím můžete mít nahranou i na jiných kartách. Jako například bankovní karta nebo třeba inkarta Českých drah. A v praxi to znamená, že vlastně lidé si pomocí e-shopu mohou vybrat, jakou z těchto karet vlastně budou využívat, a tu si nahrajou jednoduše jízdenku. Nový systém slouží Pražanům a obyvatelům středních Čech už 3 týdny. Za tuto dobu má e-shop Pit Lítačka na 200 000 registrovaných uživatelů a třeba svoje kupóny si na bezkontaktní platební kartu převedlo více jak 7 000 uživatelů. Už brzy byste si pomocí Lítačky mohli krátkodobě půjčit třeba kolo nebo auto. Na dopravu ale myslí i další chytrý projekt, který počítá se stavbou nových elektrostanic v metropoli. My chceme v současné době troška pohnout s tou elektromobilitou a tam právě jsme schválili jako rada hlavního města vybudování několik připojovacích stanic, to vlastně tu infrastrukturu, aby jsme vybudovali to, protože když mluvíme o tom, že bychom chtěli více elektromobilů ve městě, tak musíme k tomu vybudovat infrastrukturu a to neexistuje momentálně. V Praze by tak v následujících letech měly přibýt další desítky elektrostanic. Lukáš Kubát, Televize Praha.